Dneska budu mafián. Ne tak ledajaký mafián. Budu mafián z Čech a budu jezdit kolem Kauflandu. Máme tady video z Mafie 1, do který jsem nainstaloval český mod, kde je Kaufland. Jsou tam český auta, mám AKčko. Prostě budu geniální mafián v Adidas oblečení, kámo. Jdem se na to vrhnout. Jsem mafián, který jde po stov. Mafia přestal pracovat. Moje máma mi říkala, že mít Adidas oblečení. Ne! To je můj Kaufland a moje Škodovka. Nic takovýho, nějaká moje Felice, nic takovýho se tady dít nebude. Žádný policajti po mně útočit nebudou. Já prostě jdu pryč. Tady s tím nechci mít nic společného. Vidím Margotku. Ajzlové. Tady je Margotka, já chci svoji Margotku. Vemem si policejní tady káričku, jak pán. Protože ukrást auto samozřejmě, že jo. Protože týpci už ho nepotřebují samozřejmě, když jsou mrtví. Vlez do něj. Vážně. Vážně ho musí odemknout, když to auto nemá dveře. Tak jestli takhle zní policajti, kámo, tak nechci být nikdy policajt. Benzína plus, no pojď mi. Píču, natankuj mi káru, dělej. Natankovat. Jen, co to bude? Zdravím vás. Plno, díky. Fajn, pane, máte plnou. Díky. Pozor, ruhněte! Co se právě stalo? Sorry, jsem si zapaloval cíku jak správný mafián. Proč mi tam skáčeš? Nikdo nemá zbraň. Nemám jí. Já ne. Prázdné ruce, tu, hele, máme tady reklamy Kauflandu, T-Mobile, buďte u toho v internetovém, v mobilu, aha, každý by chtěl mít čisté zuby, nepřečtu to, Kaufland, vítáme vás, jsme tu pro vás denně, nevím, Becherovka ve slevě, kámo, tak sorry, ale já potřebuju tohle auto, tohle prostě, já to musím držet, tohle prostě mega potřebuju. Nikdo mě nevidí? Nikdo mě nevidí. Vlez do... Já jakoby nevidím nic, že jo, ale takhle přesně si pojedem jak páni s naší dodávečkou. Já potřebuju, jedinou věc, kterou potřebuju udělat, co jsem vždycky u mafie hrozně miloval, je rozbít telefonní budku. Sorry, kámo. Trefím se? Jakoby... Týpek, jak si tamhle kráčí a jde mě prostě zabít. Počkej, tak dobře, já zastavím. Zbry! Zbry! On je živej? Kdy dostal brokovnici a odlít? Takže kámo. My jsme tady na odpočívadle s naší oktávkou, velmi kvalitním autem, tady vidím, kámo, tak pozor, ale teď, který je lepší, jestli Peugeot, anebo tahle ta stará Lada, ne, je to nebo je to Dacia, to je Dacia, to je Dacia, kámo, sorry, kámo, brácho, ale já, ne, dobrý, já jsem chtěl vyjet a spadnout dolů a ono to nejde, jsem zklamán, čus, loučím se s váma, ahoj.
Původně jste jsem byl za hudbu? I když to zrovna moc neneslo a dělal jsem to od nevidím do nevidím, byl jsem rád, že mám aspoň nějakou práci. Proč nemám jiný auto? Letiště. Hovno. Tak to je nejlepší. Byla krize a ne každý se měl aspoň tak, tak jako to bylo já. Skvělý. K prvnímu kšeftu pro Salieriho lidi jsem přišel jak slepý houslím právě kvůli taxíku. To si děláš, kozy. Ne, měl jsem už po šichtě, jsem se jenom tak poflakoval. Co to je? Co to je? Co to je? Když najednou jsem uslyšel pekelnou. To hajzl samé! Já to koupil! Je tady auto, to zvládne. Bylo mi jasný, že ty chlapci budou potřebovat rychle pryč. A když jsem viděl bouchačky, tak jsem si řekl, že bude lepší spolupracovat. Co to bylo? Dírou. Dělejte! Honem! Co to bylo prostě? Tak to byl nejhorší začátek mafie, co jsem kdykoliv viděl, kam. Jedu, že jo? Teď mě dobře poslouchej. Ty vole, jak mám jiný auto? Musíme se třást, ty hajzli za náma. Jestli to nedokážeš, tak je s náma amen a s tebou taky. Šlápni na to, kam? Mě to prostě nejde, kam. Kámo, to auto se nejhůř ovládá. Můj taxík. Můj taxík. Kámo, ty český tramvaje. Tak to je skvělý. Kudy to jedeš? Já nevím! Stejně jsem ale ani na chvilku neuvažoval o té nabídce. Nechtěl Česká jsem se zapít nějakýma krásnama, ať mají prachu, kolik chtějí. Lepší být chudý a živý, než bohatý. Ale... je skvělý. Mekáč, napravo, cože? Tak pojď ty krasočinko, znásilním tě na to zadním štěstí, sedadle. Že jste přijel. Potřebovala bych hodit na Central Island divadlu. Vemte ty potřebuješ. To Bridge, ať jsme tam rychle. Ty potřebuješ péro. Pane, vy jste to přejel. Vylez! Zastavte mi před divadlem u hlavního vchodu. Jsi kráva. Můžeš vylézt? Víš co? A na pána. A je mi to jedno. A je mi to jedno. To neumíte zatáčet? Ne. Chcete nás zabít? Omlouvám se. To neumíte zatáčet? Sorry. Ní. Ale i mistr Tesař se někdy utne. Se jak? Au, málem jsem si co? Vyrazil zuby. Jsem se lek. Kámo. Západočeské konzumní družstvo. Tak to je nejdál. Ty krávo, cože? Kámo! Jak má to Adidas? To je prostě skvělý. Je jedno, co budeš chtít, jestli špuntovku nebo kanon. Vincent to sežene. Já chci... ruskou vždycky ruletu. Si za ním zajdi. Ruskou ruletu potřebuji. Jsou tu taky změněný nějaký textury? Vincenzo, Pauli. Nár. Tohle je Tom. Právě u nás začíná. Ahoj. Zdravím tě, Tome. Čau. Co potřebujete? Jedeme na nějakou akci. Baseballku. Potřebovali bychom něco, vším by se dalo nejvíc zničit pár bouráků. Mám to Adidas. Na to by měla stačit tahle klasická sportovní pomůcka. No jist, jak máme kalhoty. A kdyby ne, mám tu ještě Adidas, kámo. Dej mi koktejlíky. Já se vožeru. Rovnou. Když už jsem tady, jichu. S těma ale fakt opatrně. I když mi není jasný, jak takovej magor tak může vůbec co něco co tam má za auta? Ale prostě tak to je. To je návštěva. Ahoj, Pauli. No jo, starou škodovku, no jistě. Felici. Pořád ještě kulháš. Ralfe, to je Tom. No jo. Když mu Tome přivezeš kradený auto, udělá z něj tvůj majetek. A nikdo nic nepozná. Ralfe, Tom se mnou jede na akci. Prý pro nás máš nachystaný auto. Jo, tady mám. Stojí. No, Žiž, není to žádný zázrak, ale mělo by to stačit. Já nechci jít s tím být, ne, ty dveře. Ukrás má opravdu mizerný zámky, podívejte. Ježiši. Jak má hlavu zase někde v hajzlu úplně. Díky, a ty dveře, kámo. A my jdeme na věc. Ten nejhorší.
Proč? To je strašný. Ale je to super, já to mám rád. Mafie přestala pracovat. Myslím si, že se tímhle s váma rozloučím pro tohle video, kde jsem zamodoval Mafii jedničku, kterou jsem nehrál fakt třeba 5 let. Strašně dlouho jsem ji nehrál. Takže absolutně se nic nepamatuju. Já se teda s váma loučím pro tohle video. Doufám, že se vám video líbilo. Jestli ano, nezapomeňte dát like, odběr, sdílet tohle video. Jestli byste chtěli vidět třeba víc, tak mi zanechte v komentáři nějaký pěkný komentík. Čau. Ahoj, kluci.